Radní Mladé Boleslavy vybrali zhotovitele volnočasového areálu na Staroměstském náměstí a také cyklostezky dojemníků. Znamená to, že my jsme teď ukončili soutěž, teď to oznámíme všem uchazečům, náš výběr, poté musíme počkat, je tam lhůta, myslím si, 15 dní, pokud nikdo se neodvolá nebo pokud nikdo nepodá nějakou stížnost proti tomu rozhodnutí té rady, tak pak uzavřeme smlouvu a může být zahájena realizace. Já předpokládám, že u obou projektů tu bude zahájeno tak zhruba do měsíce, do 3 týdnů do měsíce. Město Mladá Boleslav také získalo po několika letech úsilí velmi cenný pozemek. Týká se o lokalitu pod Chlumem, vlastně na pravé straně dálnice, pokud se jede z Prahy na Mladou Boleslav. Konkrétně to území má asi 28 hektarů. My jsme vlastně minulý rok řešili s armádou odkup tohoto pozemku za nějakých 3 miliony korun. Nakonec se nám podařilo zažádat o tento pozemek jako historický pozemek Mladé Boleslavy a 9. srpna tohoto roku vláda svým usnesením potvrdila to, že to byl náš pozemek a od 1.1.2014 bude i v našem majetku. Takže my teď získáváme poměrně významnou rozvojovou plochu, kterou bychom chtěli nějakým způsobem orientovat tak, aby tam byla nějaká rekreace, to znamená začneme nějakými cyklostezkami a potom uvidíme i s čím přijdou někteří investoři, kteří už nějaké plány na toto území mají. Vedení města slíbilo pomoc obyvatelům postiženým povodní. Mezi žadatele rozdělí necelé 2 miliony korun. My jsme se rozhodli jako vedení města, že ty 2 miliony, které schválilo minulé zastupitelstvo, že by se měly poslat do některé z postižených měst a obcí v České republice, že jsou občané města přednější, pokud chceme rozdávat peníze, a proto jsme ve spolupráci s paní tajemnicí, která de facto vytvořila takovou komisi, vyzvala občany, aby nahlásili škody, které měli při povodních, které byly v Mladé Boleslavi. I ta komise potom doporučila podpořit některé z nich a ta částka, když se sečte, tak je zhruba 1,9 milionu.